Že to bylo tam. Ta ganga tady. To bude tohle. Raman Tirga Ganga. No tak jsme tady, jsme to zvládli, našli jsme to. Vlastně už jsem tady kolem jel jednou. Takže to moc cestu znám. Hledeme, jsme na přechodu. Takže jo, a my je bacha. Je. Se to tak, že se to nabíjí rychlejší. Tak a my se jdeme podívat konečně, jak to tady vypadá. Jo, já se chci podívat na ty plazy slizy. Jo, jdem se na to podívat. Tam mají hady, netopíry a Slepíše. ty ještěrky Netopír, velký. Slepíš. Tak a jdem se podívat na ty havěťáky. Tak tady to mají, podívejte na to. Tak co, podíváme? No, podíváme. Za to budou chtít zaplatit něco. To si pij. Za fotku. No. Ježíš, ale to Chceš ho si kolem bacha. ramen? Chceš ho kolem ramen? Tak si to pojď. dej, uděláme, ať máme content. Nech se uškrtit, ať máme content. To je 50, chce za to, že si ho dáš. Ne, řekni 20. 20. 20. No. 50 for photo? Ne. Chceš to zapade? Tak ať máš fotku, no tak dobře, OK. No. Musím fotit a točit. Jo, dobrý biznis. Ale jako nevypadal úplně, že bych chtěl smlouvat. Tam ten taky platil 50 za toho netopíra. A s netopírem dělal co? Počkej, a teď musím co? Mám tě fotit nebo točit? Wow. Oh my god. Wow, vypadá kamarádsky. Tak co, jaký to je pocit? Nice? Tak počkej. Dobrý, bojíš se? A je těžký? 20 kilo, jo? Ukáž, už tě chce kousnout. Relax. Hele, jazyček. What kind of snake it is? Aha. Ty vole, po mně nevěde. Jo, to je dobře řvou. Tak co, stačilo? Jo, já myslím, že dobrý. Počkej, udělej ještě nějaký hezký úsměv. Dobrý, good. Tak ať si ho vezmou už. Tak co, jaký máš pocity? Jaký to bylo? Bála. A kam vzala ten mikrofon? A vyplaz ho? Vyplaz ho? Tak si ho cvakni na krk. Teď tam nechytáme nějaký ruchy. A já si ještě takhle jenom tady vyfotím tyhle. Jo, a ještě ty prachy musíme dát. Jo. Takže pajdu musíme dát. Asi 70 korun za tuhle legraci. Kdy? Jo, ale jako neuletěj, nejsou předělaný. Asi jsou rádi tady. Okay. Máš? Tak tady ještě cibetka. Už to je taky rostlina. Jo, je. Pojď do toho, holka. Yes, bite. Sure. Look. Dangerous. Poison snake. Don't worry, it's poison. Poison. Tak jo. Můžeš si vybrat, jestli tě uškrtí nebo zakousne ten kousnutím. Tady je pokladná, tamhle jsou video shooting, což je 2,5 milionu. Dron 200 000. Prewedding. Jo, a to jsou asi jakoby, že ti to někdo... Jo, takhle, že tě nadronujou. Jo. Video shooting, že tě No. nafotěj, že ti udělají asi fotky. A že se můžeš projet po lodičce. Aha. A takže cena 90. A jdu, je. Řek,
Vypadám na 65 a víc? Vypadáš. Tak bys to mohl To mít bych mohl levnější, ne? ukecat. Domestik, to nejsme. Ale můžeš ukázat mladého a říct, že to je tvůj manžel. Takže 90. 90 stůl. Kitas not valid. Aha. Platit všichni. Kitas jsou ty víza pro ty, co tady podnikají. A někde na Kitas pak máte ceny, jako mají ty domestik. Tady evidentně ne. Thank you. Hello. Hello. Yeah. Jo. Tak, a jdeme tady. No, oni mají totiž takovou strategii tady. Oni mají po tom Bali poměrně dost bordel. Takže pak, když mají nějaké místo, které uklidějí, tak si za něj můžou říct hodně peněz, protože pak to vypadá hrozně hezky. Tady jsou gigantické ryby. Tyjo, ten je dobře vypasený. Tak jestli jim tady všichni cpou ty granule. No a tady si pak vybereme rybu, kterou budeme chtít a dáme si ji teda k tomu obědu. Jo, to je tady taková specialita, že si vybereme rybu a oni nám ji vylovějí a A my si na ní pošmákneme. my si na ní pošmákneme. Tyjo, ale ty jsou jako hodně velký. Jsou pořádný kapřiska. Ale jako pak už jsem nikdy neviděl takového toho sumce, víš, jak jsme viděli velkýho, tak to Tady to vůbec nevídám. Ty jsou obrovský. Podívej, jak louděj vyloženě. Hoďte nám granule. Ty jo. Mrsí. Dobrý, tak jdeme dál. Ale tahle, jak stojí v těch šatech. Kdo? V těch bežo, ne, oni mají obě dvě šaty, ale jak je ta bílá a pak nalevo vodní. Jak stojí, tak jako, Ty nohy jak má tak zvláštně, viď? no, ale jakože ještě ty ramena takhle, tu hlavu dopředu. Tak jsou to Indové, prosím No, tě, to je takový zvláštní živočišný druh. Ježiš, to je krásný. Hele, tamhle mají nějakou party, ty kapři na dně. Aha, Mejdan. Jo, vidíš to, tam se No. něco děje. Kdy pátky? Jo, a tam se možná nějakému kaprovi něco stalo a mě ho ošetřují. Luci, pojď se na něco podívat. Podívej, projížďka, chápeš, jako No, já jsem loď na to- takovou malou. Já Tam jsem takový to, malý no ale bazén ve počkej, svý to asi podstatě. popluješ takhle jakoby kolem dokola. Jo, že takhle jezdí asi. No, Tam nemá ani motor, ne? Jenom pádluje. Jo, to jenom pádluje. chtěli za to 20, no tak to jsem taky nečekala nic velkého. Tak je to taková romantika, no. Jo, a ty ryby, ty jsou velký. Natáčím to vidím. Jo. Kde seš? Aha. Je tam něco? Tady mají nějaký jiný ryby. Co? Tady mají nějaký jiný ryby. Nějaký prťavý. Jsou nějaký piraně, ne? No, nevím. Malí kapříci, možná tady To čekají, nejsou až kapři. vyrostou. Víte, má takovou A tak velkou- jsou to taky kaprovitý, to mělo stejný kusy. Jo. A myslím, že tu mají pak ty rituály toho očištění. Jestli tam pak vlezeš A oni tě očistí. umejou tě. V nějaký další době, když se potřebuješ umýt.
Jsou pěkný bubáci. Tady si to můžete přečíst. Děli 15. Počkej. No, teď můžeš. Já jsem musel zapnout kameru. Dobře. Takže tohle čteme. Takže tohle čteme, jo. Tohle čteme. Dnes v neděli 15. prosince 2024 v den Radit Umanis Merakich Purnama Sakich Ke Enam za požehnání Idak Sanghyang Vadivasa bylo slavnostně otevřen povník 14. krále Karangesemu, budova Balai Linjuk a muzeum Asta Ganga v zahradě Tirtha Ganga. Amalapura 15. prosince 2024. Předseda správní rady parku Tirtha Ganga Anak Agung Made Kosilia. Dne 15. decembra 2000, takže to je nový, jo, takhle. Asi jo. Asi je to nový. Já to vzala. A jdeme tudy. Přes takovýhle most. Vlevo. Tak, tyhle ty jsou tady za trest. Ty mají takovýhle malý výběh. Jsem si říkal, že by byla legrace sem dát do toho malého výběhu ty velký kapry a oni je sem fakt dali. Jako. Je mají husu. Ježíš, to je dobře teda, to jsou tady dobrý buřti. Buřti. Tak pojď. Tady si někde přejdeme ty kameny. Tak. Luce, ne?
Ježiš. Tak musíme najít ten vléz na ty šutry. A poschazovat ty lidi. Poschazovat, jo. No, dobré. To je jak z toho, ne? Hra na oliheň. Prostě přeskakuješ, která se s tebou potopí. Špatný kámen a jdeš k zemi. Koho? Koho neschodíš, ten schodí tebe. No, takže jdeme. Jdeme po šutrácích. Tak. Ta louce se vždycky někde zasekne, nic neřekne. Máš vždycky pocit, že jde za mnou. Teď tam skočím. Skoč. A tady mají nějakou restauraci. Tohle je taková nejvyšší část. Tady mají restauraci a tady bychom si mohli něco dát. Luce se zase vzdálila. To prostě to je jak zatoulaný pes. Vždycky zdrhne někam. Jdem se tam podívat? Tak jo, co to je? Hotel, restaurant. Hotel, restaurant. Jdeme na hotel? Nevím, ale tam pán mě tam nalákal, ať tam jdu. Tak Že to je dobrý. Jako co bych pro něj neudělal? Aha, tak jo. Potřebuji čůrat zrovna. Umyj se. Dobře. Když si je neumeješ, tak musíš zavolat tady To na je to číslo. jako, že musíš. Tady tě o to prosej vyloženě. Nemám si umýt radši nohy. Umej si všechno. Mejdlo jsi nedal. Nedal, já nemám chuť. Nemám chuť. Hello, yes. Hello. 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 Yes, maybe. Hello. Yes. Yes. Hello. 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 Here? Okay, thank you. Jo, docela pěkný Tak jo, místo. nás takhle. To je hezký. Pěkný výhled tady. Takže to je fajn. Krásný. Tak jo.